Dne 12. ledna 2024 se v jemnici odehrál významný moment. Na místní základní škole byla s velkou slávou odhalena pamětní deska dvěma významným indologům, Vincenci Lesnému a Karlu Wernerovi, kteří zde strávili své dětství. Vincenc Lesný má muzeum v Komárovicích a dokonce ho navštívil i indický velvyslanec. O Lesném se točí film, jehož premiéra bude v kině Lucerna v Praze 9. dubna. Karel Werner by tento den, tedy 12. ledna, oslavil své 99. narozeniny. Při odhalení desky nechyběla ani rodina pana Wernera. Já jsem toho dědu poznal vlastně poprvé v nějakým 96. roce, kdy on vlastně, když se to tady uvolnilo, a mohl jsem začít znova jezdit do té republiky, tak vlastně začal pátrat po těch svých potomcích. Jo? Takže vlastně já jsem jednou přišel domů a tam seděl člověk, kterého jsem předtím nikdy neviděl, cizí a říkal, ahoj, já jsem tvůj děda. Že jo? Takže tím jako začal náš vztah a když jsem jezdil, tak jsme se prostě začali jako potkávat, protože jsem jezdil často, chtěli od, něm po ně, od něm občas, aby tady přednášel, měl tady spoustu přátel, že jo, takže on jsem jezdíval tak dvakrát do roka, takže jsme se po, každý potkali, Povídali si spolu, prostě si užili spolu nějaký čas. Pamětní deska nese významné symboly. Lipový list reprezentující Českou republiku a lotos jako symboliku hinduismu a Indie. Tato symbolika zdůrazňuje propojení české a indické kultury, které bylo výrazně ovlivněno právě Wernerem a Lesným. Autorkou desky je výtvarnice Jana Šloserová. Odhalení pamětní desky je nejen podstou dvěma významným mužům, ale také slouží jako připomenutí bohatého kulturního a uměleckého dědictví, které zanechali. Je to důležité nejen proto, aby jsme uctili památku o Karla Wernera a Vincence Lesného, ale je to důležité také jako motivace pro děti, aby viděli, že i z tak zapadlého kraje, jako je Jemnicko, se dá dělat to, co člověk chce, to, co umí a dokáže s tím udělat i opravdu jako díru do světa.